dovolte, abych přivítala Valerie J. Děkuji, Alžběta. Dobré ráno. Já jsem Valerie J, and I tell you, it is simply a pleasure to be here. In August, we received an email from Alžběta Strnadová in the Czech Republic. Dobré ráno, jmenuji se Valerie J. a je mi velikým potěšením, že zde s vámi dnes mohu být. Abych to uvedla. V srpnu jsme obdrželi e-mail od paní Alžběty Strnadové. And the email said, we invite you, actually it wasn't we invite you to Skype with us so that we can talk about inspiration over the ocean. A v tomto e-mailu nám paní Alžběta Strnadová z České republiky řekla, že nás zve, tedy v podstatě ne ještě sem, ale že nás zve na skypovou konverzaci, kde bychom měli probrat možné inspirace za oceánem. The email didn't come to me directly. The email came to Howard County Library System. And somebody said to me, would you like to Skype with someone from the Czech Republic? And I said, my goodness, I haven't been to the Czech Republic since I was 10 years old. Ten e-mail nepřišel přímo na mou adresu, přišel na adresu systému knihoven okresu Howard. A nějaký pracovník mi řekl, nechtěla by se zapojit do skypové konverzace s někým z České republiky? A já jsem si řekla, no božínku, já jsem v České republice nebyla od té doby, co mi bylo 10 let. So I remembered that the Czech people were very nice. And I remembered that they were very tall. Co jsem si pamatovala, bylo, že Češi byli velice přátelští a velice vysocí. So I said, I'll Skype with Alžběta. Takže jsem řekla, jasně, budu skypovat s Alžbětou. So, Skype with Alžběta, and one thing led to another, and I thank the Marsaryk University and BiblioEduca for sponsoring this tour. It really is an honor to be with you today. Takže jsme si zaskypovali, slovo dalo slovo, a teď bych chtěla poděkovat Masarykově univerzitě a projektu BiblioEduca za to, že sponzorovali tento můj výlet. So once the trip was set, I immediately started doing some research about the wonderful Czech Republic. Jakmile bylo tedy vše domluveno, začala jsem hledat nějaké informace o České republice, o té báječné zemi. And I discovered the top 10 things that people in the Czech Republic are proud of. A zjistila jsem, že existuje takový žebříček 10 věcí, na které jsou Češi nejvíce pyšní. So I'll take them in the order from 10 down to 1. So are you ready? Teď vám je představím od 10 až po 1. Připraveni? All right. 10. Kofola. 9. Miloš Forman. 8. Jaroslav Seifert. 7. Antonín Dvořák. 6. Tied for 6. You want to tell them tied to? 6 a 5, na jedné příčce, tam se dělí 2 místa. Ivan Lendl and Martina Navratilova. 5. Gregor Johann Mendel. Oh, number 4 is hard. 4. President Marsaryk. 4. Václav Havel. 2. Pivo. And 1. Jara Zimmerman. So after I did all this research, I then immediately started learning the language for 2 reasons. One is learning a language, you learn about a culture very well, and also today's presentation centers on language.
Jakmile jsem provedla tento krásný průzkum, přikročila jsem k tomu, že jsem se začala učit češtinu, a to ze 2 důvodů. Protože když se naučíte jazyk, tak vás to hned přivede trošku blíže k té kultuře. A druhý důvod byl ten, že naše dnešní prezentace se hodně věnuje jazyku. So I'm going to tell you a little bit about some Czech that I've learned. I'm going to tell you some useful phrases, a phrase that is probably the least useful that I've learned, the shortest sentence, the longest sentence, and then my 3 favorite words. Takže bych vám chtěla krátce představit věci, které jsem se v češtině naučila. Nejdřív věta, která se mi zdá velice užitečná, potom věta, kterou asi nikdy nepoužiju, potom nejkratší věta, kterou jsem se naučila, nejdelší věta a potom moje 3 nejoblíbenější česká slova. So some useful phrases. Nashledanou zítra. To je ta užitečná fráze. Uvidíme se později. And probably one that I've used the most is umíš anglicky? Tu používám nejčastěji. Least useful is probably ta dívka vypadá zajímavě. To je ta nejméně užitečná fráze. Shortest sentence. Ano. Nejkratší. Longest sentence. Teď nejdelší. Oh, I have to cheat on this one. Okay. Ráda bych naučila nějaká nová slova češtině. And then my 3 favorite words. Kamarádka. Awesome. That's my favorite number because in English it's awesome. Teď ta 3 nejoblíbenější slova. První byl kamarádka, druhé číslo 8. To je asi moje nejoblíbenější, protože 8 zní jako anglické awesome, což je úžasné. And my all-time favorite word is výborně. To je to úplně nejoblíbenější slovo. Alright, so we're here to talk about inspiration over the ocean. And while Alžběta first thought that libraries in America could perhaps inspire you, it's clear that libraries in the Czech Republic, you students, can inspire us as well. Budeme tedy hovořit o inspiraci za oceánem. Jak už zmínila Alžběta, ona si říkala, že americké knihovny asi budou velkým zdrojem inspirace pro vás, ale platí to i naopak. I české knihovny jsou velkou inspirací pro americké knihovny. So I'm here representing Howard County Library System in Maryland and really all the great library systems in the United States. Já zde dnes reprezentuji systém knihoven okresu Howard a vůbec všechny úžasné systémy knihoven, které v Americe máme. And what we're going to center on is a new approach for libraries everywhere that is becoming a growing movement, not just in the United States, but really all over the world. Budeme dnes hovořit o novém přístupu ke knihovnám. Je to takový přístup, který se rozbíhá všude po světě a stále více se rozvíjí, nejenom v Americe, ale i jinde. It's a powerful vision that has been in the works and has been shaped by thousands of professionals, very smart people, just like you. Je to vize, kterou rozvíjí tisíce odborníků a chytrých lidí, stejně jako jste vy. And for the library systems in the United States, at least, at the turn of the 20th century, public libraries were established as educational institutions. So for us, it takes us back to the original purpose of libraries, which is the purpose of libraries everywhere, which is education. Veřejné knihovny v Americe byly původně založeny jako vzdělávací instituce a dnes v 21. století se právě chceme vrátit k tomuto původnímu záměru. It applies to public libraries, to academic libraries, and what is so wonderful about this is that it doesn't require that you change anything you do. All it requires is that you change what you say. Týká se to nejen veřejných knihoven, ale i univerzitních knihoven. A to krásné na tom je to, že není třeba, abyste měnili cokoliv, co děláte. Je třeba pouze změnit to, co říkáme.
essentially, what this does is it positions libraries on equal footing with the schools, colleges, and universities, so that we are all viewed as institutions that deliver high-quality education for everyone. Cílem této vize je, aby se knihovny dostaly naroveň se školami, univerzitami a vysokými školami. Abychom opravdu byli všichni nazíráni jako vzdělávací instituce. And for the academic libraries, this would mean that the library is on par, on equal footing with all of the other departments in the university. Pro univerzitní knihovny to bude znamenat, že se mají dostat naroveň s ostatními odděleními nebo fakultami v rámci univerzity. So what this approach does externally is it increases the perceived value of your library and of you, the experts, who are the deliverers of the education that takes place in the libraries. Externě, nebo zvnějšku, to znamená to, že to zvyšuje hodnotu knihoven, tak jak ji vnímá veřejnost. A nejenom hodnotu knihoven, ale také hodnotu zaměstnanců, knihovníků. So what this does then is it increases the respect that the community has for our profession, and then more funding comes to libraries because people fund what they value. V důsledku to znamená to, že veřejnost více respektuje knihovny a nás jako knihovníky. A to sebou nese zvýšené financování, protože lidé většinou mají tendenci financovat to, čeho si váží. The other thing that this vision accomplishes is that it eliminates absolutely all misperceptions about libraries and about the library educators, you, the people in the profession. A další důsledek, který tato vize má, je, že naprosto eliminuje veškeré špatné koncepce, to, jak se lidé dívají na knihovny a na nás knihovníky, veškeré chybné vnímání. Internally, it makes our jobs more fun because we have a cause. We know precisely who we are, what we do, why it matters, and so it makes our work more meaningful and fun. A interně, tedy z úhlu pohledu nás knihovníků, to znamená, že naše práce je zábavnější, protože víme, kdo jsme, víme, co děláme a víme, proč to děláme. Proto máme také větší potěšení z práce a naše práce se nám jeví jako důležitější, významnější. So we know why we're important, but our community doesn't always know why. And so what we do is we use language to very clearly connect those dots so that everyone, including everyone outside our profession, immediately understands our inherent value, so that our inherent value, just like schools, colleges, and universities, is never again questioned. My tedy víme, proč jsme významní, ale není tomu vždycky tak u veřejnosti. Veřejnosti není vždy vědomá významu knihoven. Proto musíme používat správný jazyk, abychom právě dosáhli toho, že všichni si budou vědomí významu knihoven i mimo obor knihovnictví. Abychom už nikdy nemuseli vysvětlovat, proč jsme významní, aby to lidé věděli sami od sebe. So we're going to start here with an example from the business world. Začneme takovým menším komerčním příkladem. I went to Albert 2 days ago and I bought some water. Voda. Před 2 dny jsem šla do Alberta a koupila jsem si vodu. So I have here some Albert brand water. It says basic still water. How much do you think I paid for this? Mám tady láhev takové úplně běžné vody, je to albertovská značka. Píše se zde základní neperlivá voda. Kolik myslíte, že stála? Ready? 3.9. 3.9. 4. Almost 4. 4. Okay? So this is Albert water. This is Dobra voda. And I would like Dobra to answer this question. 1, 2, 3. Dobra. Dobra. There's Dobra. I learned that Dobra was nice. So Dobra. How much should I spend for Dobra voda? Paní Dobrá, kolik si myslíte, že jsem zaplatila za tu dobrou vodu? 15. Actually, almost 11.5. So almost 12. Skoro jste se došla. 3 times. Yes. So there's regular generic water, and then I paid 3 times for the Dobra voda.
Máme tady tedy obyčejnou vodu, která stála skoro 4 koruny a dobrá voda stála 3x tolik, skoro 12 korun. And můj manžel, where is můj manžel? Here is můj manžel. In a taste test, blind, I poured some in some glasses, a blind taste test, he couldn't tell the difference between the two. S manželem jsem provedla ochutnávku, kdy měl zavřené oči, nalila jsem obě vody do skleniček a naprosto nepoznal, která je která. The Tree is my husband's name. To je Tree, můj manžel. Valerie. So, alright, so what we want is that many libraries are funded at the generic level because they don't fully appreciate our value. We want to be funded at the dobra voda level. Same thing, but when we are appreciated for our value, we are then funded at a higher level, which means more money for the libraries, more money for your salaries. Většina knihoven získává financování někde na úrovni té albertovské vody, ale my se chceme dostat na úroveň dobré vody, abychom měli přístup k financím, které odpovídají naší hodnotě, aby si všichni byli vědomi naší hodnoty a vážili si nás. Actually, there's one more level. We really want to be avion. I couldn't find any avion at Albert, but you know that this is even more expensive, and so we want to be the avion of libraries. Ale je tady ještě vyšší úroveň a to je opravdu ta úroveň, na kterou se chceme dostat. A to je úroveň vody Evian. Určitě tuto značku znáte a víte, jak je drahá. V Albertu ji dokonce ani neměli, ale mám ji tady před sebou. So look at language that these companies use. Albert water, really nothing. Dobra. And they actually also have on there something about nature. Příroda. Jazyk, který používají jednotlivé vody. Ta albertovská, tam v podstatě nic není. Potom máme zde dobrou vodu, což už samo o sobě je v podstatě marketing. Na láhvi se ještě píše přírodní. A potom máme Evian. So avion, look what they do with language. From the French Alps. Z francouzských Alp. Detox with avion. I want a detox. Detoxikační. Avion is naturally filtered in the French Alps for over 15 years. Evian se přírodním způsobem filtruje ve francouzských Alpách po dobu 50 let. So you picture, right, a bottle of water. Down comes the water from the French Alps and an icicle, and it just kind of drips into this bottle, and that's what you're drinking. Takže si určitě představíte, jak v těch francouzských Alpách tím potůčkem stéká voda a potom z nějakého rampouchu skapává přímo do té lahve a to pak pijete. So the point is avion, and also dobra, they use language in a very clever way to get people to think that they are more valuable. It's a perception. You think it's quality, they teach you that avion is quality. So that's what we want to accomplish with the language that we use. Takže vidíte, že Evian a stejně taky trochu ta dobrá voda používají jazyk, kterým vás vlastně přesvědčí, že mají vyšší hodnotu. A to je přesně to, co chceme udělat. Chceme využít marketingu a přesvědčit veřejnost, aby nás vnímala jako hodnotné. Vlastně Evian a dobrá voda způsobí, že vy si myslíte, že vám nabízí vyšší kvalitu. Oni vás vlastně učí, abyste je takto vnímali a toho přesně chceme my dosáhnout. So clearly it's what we do, and you are all learning this in your school. What you do and how you do it. We have to deliver excellence. We have to be výborné in what we do. And then it's how we talk about what we do. So it's those three parts. Určitě je tedy důležité, co děláte, to se učíte i ve škole. Také je důležité, jak to děláte. Chceme všichni být excelentní, chceme být výborní. Ale potom je zde ještě ten třetí aspekt a to je to, jak o tom hovoříme. So today we're going to talk about the state of the library, mostly in America, but we'll weave in the Czech Republic. We'll talk about this new approach that involves some strategic vocabulary in addition to positioning ourselves with education. And then in part two, it's how we view ourselves and just some of the results, and then we'll end with some questions and just a dialogue.